Dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte, abych vás pozdravil a přivítal na vystoupení Čechova prozatímního divadla zde v divadle Semafor. Přišli jste na hru, která se jmenuje Pravda o zkáze Titaniku. Dovolte několik slov ke hře. Hra je progresivní a má světový primát v tom, že jsem první dramatik, který se zmocnil této největší námořní katastrofy v dějinách lidstva žertovnou formou. Vycházel jsem z toho, co bylo, že jo, nedá se odstát, tak proč bychom se i na to nepodívali z té žertovnější stránky? Přátelé, na téma katastrofy Titaniku byly natočeny kilometry filmu. Byly vytištěny tisíce stránek knih a časopisů. A pořád se nemůžou dohodnout, jak ke katastrofě vlastně došlo. Já vám tady dnes předložím jednu z mnoha dalších hypotéz. Jak si já a můj soubor myslíme, že ke katastrofě Titaniku teda jak se udála. Ale, přátelé, nevaříme z vody, abyste si mysleli, že tady budu nějaké svoje bláboly realizovat. Jsem totiž, musím se pochlubit, držitelem soukromého deníčku kapitána Titaniku. Ne toho oficiálního, ale jeho soukromého deníčku, který si psal kapitán Titaniku sám pro sebe. Možná, že se zeptáte, jak jsem k němu přišel. I to vám mohu uspokojivě vysvětlit. Podívejte, byl jsem v létě s několika přáteli ve Dvoře Králové navštívit místnost, kde Václav Hanka našel proslulé rukopisy. No, a jak už to tak bývá, víte, jak ty obrozenci kvaltovali, aby už to obrodili. Neprošmejdil to tam řádně. Já jsem prohlédl místnost mnohem pečlivěji a tam v rohu, pokrytý prachem, ležel ten deníček kapitána Titaniku. Kde se tam vzal? Co já vím? Možná s Wehrmachtem, čert ví. Prostě byl tam, já jsem ho použil, zpracoval jsem ho do této hry a také vám během představení budu z něj několikrát předčítat. Přátelé, víte, že moje divadlo je divadlo silně naturalistické. A ty prožitky jevištní se přenášejí i na diváky, protože toto je hra o moři. Chtěl jsem vás upozornit, my jsme na tom, je docela možné, kdyby třeba slaná mořská voda šplouchla do hlediště, nebo kdyby se, nedej bože, někomu na palubě udělalo nevolno. Je tady pro tu příležitost připraven pan Maruštík s igelitem. Nebraňte se, pan Maruštík vykreje ta ohrožená sedadla před případným teda poskvrněním vašeho obleku. Béďo, připrav se. Takže tolik tedy k té hře. A teďka už vám přečtu první část toho kapitánova deníčku. Milý deníčku, měl jsem tě začít psát před lety, když se Titanic začal stavět. A ne až dnes, kdy vyplouvá na svou první plavbu. Doufám, milý deníčku, že nebudeš žárlit na svého bratra, lodní, oficiální a úřední deník Titaniku. Ten vedu pro veřejnost a plavební společnost. Ale ty jsi něco jiného. Ty jsi můj privátní deníček, který si píši jenom pro sebe. Tobě svěřím svá nejtajnější přání a tužby. Titanic je úžasná loď. Vrchol bezpečnosti a krásy. Nebude už v tomto století překonán. Chvíle, kdy mě jmenovali kapitánem Titaniku, byla nejšťastnějším okamžikem mého života. Dnešní den je ovšem také skvělý. Té slávy. V přístavu byly tisíce lidí. Když jsme vypluli, napočítal jsem 93 velkých a 850 malých plavidel, která nás doprovázela. Teď už nejsou vidět. Jenom jeden malý, vytrvalý škuner je, myslím, na levoboku. Začíná mi první krásný pracovní den. Nechtěl bych být špatným prorokem,
ale něco mi říká, že tato plavba vejde do historie. Ještě po mnoha letech si lidé budou říkat, ach jo, kdybych taky i já tenkrát byl na Titaniku. Nemůžeme do ní narazit. Jak to myslíš, mladej? No maminka myslí, jestli dodržujeme bezpečnou vzdálenost od Titaniku. Titanic žádnou bezpečnou vzdálenost nepotřebuje. Tomu nehrozí žádné nebezpečí. Ale nám možná. Jestli se vám to nelíbí, milostivá paní, tak jste měla zůstat na břehu a dívat se, jak ti ostatní čumlové zmola. My jsme vám vděční, seržanté. Já jsem kapitán, mladej. Blun, nezlobte se na synka, nevyzná se v hodnostech. No. Je to 3 dny, co dostal modrou knížku. Žádná vojna, je nemocný. Hlavička, co? Nejsem žádnej magor, seržanté. Já vidím. Já mám náhodou inkontinencia uriné. Tady se můžete přesvědčit. Je nějaká mokrá. Teď vám říká, že se počurává, ne? No. Co se divíte? My na to máme. My jsme to dobře zaplatili, že jste nás vzal na palubu. Nabízeli mi i víc. Nejsme už moc daleko od břehu? Možná bychom se měli vrátit do přístavu, ne? Nudíte se, milostivá paní? Ale to ne. Bože můj, je to krásný výlet. A můj synek taky ještě nejel na lodi. Je velmi šťastný, viď, Pepe? Je blbě, mám. Nesundávejte si to, paní! Pepe! Ještě mrkvička. Pojď do kajuty! Mámo, ale to se se mnou bude houpat postel. Tak si dej nohu na podlahu. To pomáhá. No to se houpe taky. Tak si v kajutě stoupni. No já se budu ležet. Tak si trhni nohou. Víš vůbec, co chceš, Pepe? Jo. Není roztomilý. Kdy už tam budeme, pane kapitán? Až tam budeme, tak tam budeme. To bez pochyby, ale mohl byste nás seznámit, jaký máte plán? Na moři neexistuje žádný plán. Je neklidno, ale příznivý vítr, stačí? Ale mě ne, kapitáne. A se mnou, jak doufám, dohodnete další podrobnosti, že? Samozřejmě, pane Chobodides, prosím o trpělivost. Poslechněte, moji trpělivost napínáte už 9 hodin. Aristoteles má jenom 1 nervy. Ten má nervy, kočičko, to se ještě budeš divit. Co to bylo? Zvláštní. Prosím vás, nehádejte se! Kdo se tady hádá, babo? Vždyť je takový krásný severský den. Vždyť je to prosté, doprovodili jsme kousek cesty Titanic, že? A jedeme zpátky. Tak rychle to snad zase nebude, že, kapitáne? Jak to myslíte? To vám může být jedno. A neopírejte se o to zábradlí, co pak nevidíte, že je celé rzivé? Prosím vás, vy se chováte, jako kdyby vám ta loď patřila. Jako kdyby byla vaše. Taky, že je moje. Sakum prdum se vším, co na ně vidíte. Tamhle to strojní zařízení, tady ty snílí šplušlinky. I ta znečištěná postýlka od vašeho synáčka. Prosím vás, nesrocujte se! Nebo se pod vámi propadne podlá do moře.
No tak rozejděte se, netvořte hloučky. No tak mámo, rozejdi se. Netvoř nám tady hloučky. Pepe, pojď do kajuty. Pepe! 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 Zahraješ si s maminkou? Vole, padni! Tak jo, mámo, ale dneska budeš multi. Konečně sami, kapitáne. Ano. A můžeme se v klidu dohodnout. Jistě. Doufám, že platí naše umluva, kterou jsme uzavřeli už na pevnině. Samozřejmě, pane Chobodide, na moje slovo se můžete 100% spolehnout. Jakmile bude příznivá situace, naperu to do Titaniku, potopím náš ledovec a vy dostanete svoji pojistku. A propos, nakolik jste tu kocápku pojistil? 5 milionů liber. Samozřejmě šterlinků. A z toho vy, Morgane, dostanete svých 10%. Já vím. Kolik je to zlotých? Zlatovek, proszę pana. 3 miliardy 589 657 bilionů 357 600 trilionů 289 miliard 599 456 a 45 grošů. 45. 45, proszę pana. A propos, kdo řídí loď, když vás tady tak vidím? No, to je OK. Zajistil jsem kormidlo kramlí. Držíme stejný kurz s Titanikem. Hele, zase nám se mází křičáci. Na nemáci, ale počkejte, až já budu na palubě Titaniku jako kapitán. To ještě uvidíte, kdo je to Morgan. Jo! Ahoj. Mě to vždycky jak rozčílí tohleto. Chubo, drahoušku. Kde se, že necháváš svoji kočičku o samotě? Kočičce už se stýskalo po svém chobotovi. Ano, hele, smršek kulovej. Ale Pepe, nemůžeš ukazovat mamince karty, když hraje proti tobě, chápeš? To by si nemohl vyhrát. Aha. Tak víš co, mámo? Mámo, řekni 8. Ne, fakt řekni 8. Mámo, řekni 8. 8. Poliprdel kosu. Blbec. To máme ale na palubě vola. Ani jsem si nevšimla. Je náhodou docela vtipný. A má krásné svalnaté nohy. A to já mám ráda. Udělej radost svý kočičce, Chobo, pojď do pelíšku. Ale no tak, Zuzanko, teď jsme z té postele vylezli. A pak já mám důležitý obchodní jednání. Pojď do pelíšku. Já ti dám pelíšek, ty nymfomanko, to ještě uvidíš. Zvláštní. Pojď rumpačit, Chobo, pojď. Ale no tak, Zuzanko, hele, máme teď daleko důležitější věci na práci. Podívej, miluješ mě a pojmeš mě za chotě. Miluju a pojmu. Tak v tom případě ti musím něco říct, protože manželé mezi sebou nemají mít tajnosti. No, nesmíš to nikomu povědět, slibuješ? Je tajemství. To já mám nejradši, povídej, kocourku. Ale nesmí to být žádná politika, ta mě nezajímá. Povídej mi nějakou legraci, to já mám nejradši. Podívej, Zuzanko, naleju ti čistého vína. Ano, opijeme se a vlezeme si do pelíšku. Podívej, Zuzanko, dobře víš, že tahle loď se vším všude, jak tady je, patří mně. Je ty zrádče, z mého věna jsi si ji koupil. Zvláštní. Ty jsi něco říkala? Já nic, ty jsi chtěl otevřít láhev. Ale no tak, Zuzanko, hele, chceme začít nový život nebo ne? Chceme, tak vidíš. A tahle loď, aby se tak řeklo, je veškerý můj majetek. Kdyby ovšem se tahle loď čistě náhodou potopila, tak dostaneme 5 milionů liber. No to je skvělý. A koupíš potom norkový kožíšek kočičce? Pojď do pelíšku, kozlíčku, řecký, pojď. Počkej, jak se může potopit, když na ní jedeme? Chobodide si Aristoteles, Zuzanka neumí plavat. Ale Zuzanko, neboj, podívej se, v místech, kde se naše loď potopí, popluje čistě
náhodou taková veliká loď, jo, ta nás veme na palubu, odveze nás do Ameriky, no a tam dostaneme 5 milionů. Jak tu může jet vedle nějaká veliká loď, když tu jede tahle? Mám já to ale chytrou kočičku. Hele, my prostě to napereme do Titaniku, tahle kocápka půjde ke dnu, Titanic nás veme gratis do Ameriky, tam schrábneme balík a bude Havaj. Ale musíš mě milovat věčně. Protože kdyby si mi byla nevěrná, to by tě tvůj řecký kozlíček zamordoval. Mordidi. No jo, a teď běž pro tu láhev. A kočička bude bumbat se svým řeckým kozličkem. Už běží. Ne. No, dobrý den, slečna Zuzanka. Váš otrok Tití chce hlásit k vaše službám. No nazdar, Číňane. Hele, poslouchej, odkud ty vlastně jsi? Z Kanton, milostivá paní z Kanton, no ale moje chodit po světě už dlouho. No, teď tu dělat to, píč, no a kurva, já to neřeknu. Kuchař, co? Ano, kuchař, ta angličtina moc těžká řeč proti naší čínčina. Ta moc jednoduchá řeč, sama obrázek. Ale ty jsi taky jako obrázek. Víš, že jsem ještě orientálního milence neměla. No, to já taky ne, milostivá paní. Hej, ty švejčužou! Nemáš co dělat? Máš málo práce? Hýbaj do kotelny nebo do kuchyně. Jeho nechte, pane kapitáne, právě mě obsluhuje. Dávej si na mě pozor. Víš, že na tobě sedím. Žloutenko. Co proti tobě má, ty moje titi? No, já nevědět sama. Asi nebýt jeho typa. No, jemu nelíbit moje barva a on být rasista. Jednomu za to budu muset nakopat prdol. A tak už se nerozčiluj, ty můj titiku. Titik, to já moc rád, titik, tak mě říkala moje maminka, ale potom přišla kulturní revoluce a já dostat číslo. Já být 520 milionů 623 kanů. To být lepší titik. Chudáčku. A proč jsi opustil Kanton? No, taková maličkost, milostivá paní, já být kleptoman. Kleptoman. Kleptoman, není to ten člověk, co se musí pořád milovat a nikdy nemá dost. To být erotoman, já být kleptoman. Kleptoman to být člověk, který pořád musí krát, on krade to, co nepotřebovat, on krade všetko, no. Já třeba ukrást v obchodáku v Kanton Sáňky. A přitom na jihu nás nikdy nedělat sníh padat, no. Já dostat trest smrti. Cože? Trest smrti, no. 6 brán nebeských. Čínský mučení, to pěkná věcička, nasadit obruč a tlačit. Je, to musí být nádhera. Poslyš, a nemohl bys mě někdy mučit tím speciálním čínským mučením podle Kama Sutry? To být indická knížka, to být moc slabý, já znát lepší mučení, no. Kama Sutra pro amatéry, já být profík, já mít 15 dětí, já sama Číňan. Jo, no to já bych nechtěla. Ale já se nemusím bát. Já tady mám takový prášky proti otěhotnění, sakra, kde jsou? No, promiňte, paní Zuzanka, ta kleptomanie, no. Já už je šlohla a 2 snědla. To nic. Tak pojď, ty můj kleptománku. Jestli pak víš, že se tady brzo bude bourat. A boura to do čeho? No do Titaniku. Naše loď se potopí a my přelezeme na Titanic. Pojišťovna nám, teda panu Rejdařovi Chobodidesovi vyplatí penízky a s těma pak odjedeme do Ameriky. Pan Chobodides je můj budoucí muž, víš? Budoucí muž, jo, to ještě uvidíš. No, budoucí muž, já gratulovat. Potom budoucí muž, ale teď parohač. Mámo, ty seš můj! Já jsem takovej hůl. Mámo, řekni 20! 20. Rozlila si ocet! Láňok, to je ale kretén.
Říkal jste něco, hrabě? Ale nic. Ach, má rodná Budapešť. V Pešti bude touhle dobou tak 7:30. Kdo je to, mámo? To je grof Zoltán Pálfy Esterházy. Grof? Jednoho takového grofa jsem znal. Jmenoval se Cepelin a rozbil si držku. To byl Němec! Ale já jsem Maďar. Uher. Uher? Mámo, uher, to je něco jako beďár, že jo? Mámo, Maďaři jsou cikáni. No, Kreten! Já ho zabiju z metka jedno. Mámo, je to cikán. Má nožik, mečiar. Hrabě, že se nestydíte. Vy inteligent, ba co víc, řekla bych štůrovec. A dokážete se urazit. Promiňte, paní Vilmo. Vždycky mě to strašně rozuří, když mi někdo sáhne na uhry. Já vám je vymačkávat nebudu. Chlapče, Uhersko, to je země. Říká ti něco takové jméno Kalmán von Beethoven? No, to příjmení už jsem slyšela, no to křestní mě nic neříká. Milostivá paní, Pálfy Esterházyové jsou nejslavnější maďarská šlechta. Moje babička byla rozená Bátorijová, můj dědeček byl Palatín Turzo a můj strejda byl hlavní župan. Jeho strejda byl župan a bratranec byl Sako. To je rodina! Neurážej pravého maďarského grofa a kavalíra. Sorry, vole. Jo, Maďaři, ti to ještě se ženami uměli. Vy divochu. Milostivá paní, jsem členem organizace pro vzkříšení maďarské Evropy. A to je zajímavé, co ta organizace chce. V první řadě navrácení všech starých maďarských území. Polska, Slezska, Rakouska, společnosti nezávislých států, Francie, Itálie, Španělska, Slovenska. Tohle všechno se musí znovu sjednotit v jediné mohutné Maďarsko-Uhersko! Balaton, Balaton, přírody ráj, po tobě toužím a sním. Tam, kde rostou fíky a šumí háj, je Balaton, Balaton, rodný kraj. Tam v úkol si hrají velbloud a grizzly, roj včel pilných, má tam svůj úl, kde poštůlka hnízdí a káně též, je Balaton, Balaton, rodný můj. Hýká tam oslík, láká samičku svou, rom táboří ve stínu líp a slunce svítí na ten krásný kraj. Toť Balaton, Balaton, rodný kraj.
poradu. Pojďte na palubu. Tedy. Přátelé, neviděli jste tady někde moji Zuzanku? Jako bych ji slyšel dole na chodbičce mňoukat. Asi se někde schovala a dělá legraci kočička. Pane Komodides, když nastává boj, že nemusí stranou, to si laskavě uvědomte. Přátelé, neviděli jste tady někde moje nový maďarský hodiny? Přítel Ujváry mi je přivezl z Gieru. Byli parfumovaný, voněli paprikou. Jaký byly značky? Značka špičková firma Huňády Time. Stály 480 000 forintů. Čertvem vaše hodinky. Dávejte pozor, co vám řeknu. Dobře poslouchejte. Všichni víme, o co nám jde. Mně jde o hry! Myslíte si, hrabě, že neznám důvod vašeho poslání? Že nevím, kdo vás najel, abyste za slušné peníze zabránil Titaniku získat modrou s tou nejrychlejší lodí přes Atlantik? Myslíte, že to nevím? Ví! Dobrá, chlapci, přiznávám, ale představte si to, až se zmocníme Titaniku, tak potom náš titanikář míří k anglickým břehům a na něm vy, Morgane, jako kapitán v maďarských službách. A s vámi 10 000, co 10 000? 15 000 husarů na koních, 30 000 hajduků, Split. Prosím vás, hrabě, nechte si ty vaše nacionální emoce. A vy k věci, kapitáne. Podle hlášení meteorologické stanice bude zítra příhodný den. Studená fronta postupuje ze Skandinávie dál do střední Evropy. Za ní se táhne brázda vysokého tlaku vzduchu, která zasáhne Antilly asi v úterý. Frontální systémy z Atlantiku postupují přes Biskajský záliv dál na východ. A co je pro nás maximálně výhodné? 520 hektopaskalů. Cože? 520 hektopaskalů? To snad vůbec není možný. No, to už tady dlouho nebylo. To koukáte, no. Zítra to prostě do nich naperu a my znovu na Titanic. To bude ono! Mezové! Kapitalistický hajzlové! Třída odsouzená k zániku! Zalkněte se těma svýma dolarama a markama a librama a guldenama a švýcarskýma frankama a francouzskýma frankama a dánskýma korunama a švédskýma korunama a lirama a norskýma eure a peso. Je to všechno. Zalkněte! Je to vždycky tak rozšířený. To je trapné. Nic si z toho nedělejte, Aristotele. Víte, co říkávala moje maďarská babička? Lepší jeden smrk, než 10 doktorů. Je to od vás šlechetné, hrabě, ale je to trapné.
Výhodná meteorologická situace ovšem nestačí. Musím vám udělat ještě malou přednášku. Malou přednášku ze zeměpisu. Tedy. Dva body, které se pohybují po dráze A a dráze B, tak při přetnutí přímky A a B se rychlost prvního objektu odečítá od rychlosti druhého objektu a náraz se tím. Co? Ha? Nem tu dům! Zmenšuje. Teda, Morgane, vy jste ale bedna. Chlapci, to musím se vám přiznat, že já u nás ve škole v Királihydě v okrese Išaratča ve třídě profesorky Istvánový, to je ta, jak má tolik těch bratrů, Sabadoše, Lakatoše, Mezároše a Markuše. Já byl na zeměpis vždycky blbej. To není zeměpis, ale fyzika, ty blbečku. Zvláštní. Já už to pozoruju delší dobu. Tady je někde schovaná nějaká krysa. Ale já neumím plavat. Vytáhněte ho nahoru. Teda, Morgane, vy jste měl ale kliku. Podívejte, ta vejška. A tam, kde končí ta vejška, začíná ještě hloubka. Ale já tu krysu najdu. A já si vyprošuju, abyste takhle mluvil o místnou bence. Je tady někde schovaná. A dělá legraci, ale já ji najdu. Zuzanko. Tak ty už nemůžeš, ty chudinko, a to seš pyroman. Pojď ještě jednou pojď. Nebo romány mě už bolí celá tělo. Jednou ty můj číňánku, nebo budu škrábat. No škrabat ne. No, co jsem říkal? Je v kuchyňce s číňánkem a pomáhá mu škrábat brambůrky. Myšička moje roztomilá. No, vidíte, Morgane, vy škarohlídě, vy furt krysa a ona přitom myšička, že jo? Musíme prostě Titanic trochu zbrzdit, aby náraz nebyl tak slabý. Mohlo by se stát, že se glaciér nepoškodí a my budeme v kélu, pane Chobodidé. No, ale to snad ne. No to jo. Fáďat! Éterem fádilat Gabčíkovo Mároš! Promiňte, že jsem tak sprostej! Ale co chcete k sakru dělat? Někdo z nás musí na Titanic. Máte, hrabě, skvělou příležitost se vyznamenat. Proč já? Proč zrovna já? Nemyslete si, chlapci, o mně, že jsem zbabělec. To ne. Ale jsem zvyklý bojovat v uherské pustě, na velbloudu. Ale loď? A kde smrkanec? Já tady nemůžu nechat Zuzanku jen tak o samotě. Ona je beze mě taková plachá. Já jsem kapitán, já nemohu opustit loď. A někdo z nás tam musí. Věděl bych o jednom. Já vím. Vymyslíte poli prdel kosu. Ne, Aristotele. Je tady mezi náma na lodi člověk statečný jako pes a mazaný jako lišaj, polisalý. Číňané! Kláňo, kafaluban, šaluvegen, čepečola muzika, hárum, tyglino. Tekele mestarakata, valakačo, no darakasto, te együtteles. Co se jede? To je nějaký podezřelý tohleto. Co to na nás hrajete? Koukejte, hezky mluvit anglicky, jo? Dobrá.
Máme pro tvé úkol pekingský maso. Když ho splníš, dostaneš v naší organizaci pevné místo a hodnost. A co proto mohla moje udělat pan Harábě? Půjdeš na Titanic. Budeš honvédem! A já ti potom půjčím Zuzanku. Ne, pároba, ne, to mě račujte, Počkej zpátky. Dostaneš se nějak nenápadně do jejich strojovny a sebereš nějakou důležitou součástku. Než to objeví a opraví, tak to do nich naperu. No, ti ho rozuměla, no, ale jak tam malá ubohá Číňano dostat na Titanic? To mě nenapadlo, jak ho tam dostaneme. Posledně, já bych měl nápad. Máme přece na palubě Semtex, co o něm nevíme. Takže bychom ho mohli vystřelit vzhůru. Ano! Neodhadneme dávku, přestřelíme a jsme tam, kde jsme byli. Teď se nám bude hodit moudrost mých maďarských předků. Když přišel Attila s ostatními Maďary do Evropy, která nám ostatně už tenkrát dávno patřila, aby sem přinesl klid, mír, pořádek, civilizaci a tržní ekonomiku. Víte, jak se maďarští jezdci dostávali přes hradby pitomých Slovanů? Pyramida. No, pyramida. Udělali živou pyramidu. Ty slovanští zabedněnci jim přitom lili na hlavu vařící smůlu. O to my to budeme mít lehčí. No jo, ale jak se to dělá? My Britové jsme byli primitivnější. Měli jsme jenom takzvané žebříky. To je velice jednoduchý, já vám to vysvětlím. Podívejte, takovouhle kozu děláme s panem Morganem, Číňan si na ní vyleze, já ho vysadím nahoru, on se tam dostane. Mámo, No, maminko, no co je Pepe? jo, mámo, maminko, mě se chce strašně... Pepe, ty čuně! Vždyť ty už to udělal! Běž běhat na palubu, ať oschneš! Běhej! Už je to udělá, už je to hotovo, už je... Dobrý den, paní. Nechtěla byste si se mnou a s mojí mámou zahrát vole padně? Promiňte, Pepe je velice hravý, je to takový mámin mazlíček, viď Pepe? Vás jsem tu ještě neviděla. Mé jméno je Dambrovská, Vilma Dambrovská. To je můj syn Giuseppe Dambrovský. Těší mě, já jsem Tina Chobodidesová, manželka rejdaře Aristotela Chobodidese. Je Pepe, vy ale máte vlhké ruce. To není pot. Vlhké ruce, vroucí srdce, jak říkáme my Angličané. Taky na výletě, taky. Co to děláš? Pepe, nedorážej na paní Tenu. Ale proč, mámo? Neslouží se to. Paní Chobodidesová, promiňte. Pepe je po pubertě a na polubě je málo žen, znáte to. Je jako nevycválený býk. Však maminka ho ohlídá. Prosím vás, nemáte u sebe trošku bromu? Já jsem to zapomněla v Londýně a Pepe je na ní zvyklý. No. Bohužel vás musím zklamat, ale brom u sebe výjimečně nemám. Náhodou, mámo, jsou tady ženský. Jako třeba ta krásná a mladá paní Chobodidesová. Co ty víš o kráse, mladíku? A paní Chobodidesová jsem já, aby bylo jasno. Jo? Ale ona taky. Aspoň to říká. Chceš vidět můj občanský průkaz? No. No čti. No, Tena Chobodidesová
Onassisová rozená Onassisová, provdána za rejdaře Aristotela Chobodidese 13.2.1923 v Aténách. Stará pixla, co? No dovol! Kapitánka mravnostní policie. Už chápete? Rejdař Chobodides je můj muž. A ta cuchta, co ho doprovází, je Suzan Muchová, jeho milenka. No to je nemravné. Pepe, neposlouchej to. Paní Teno, máte naše sympatie. Víte, já vůbec nechápu, jak může být žena svému muži nevěrná. No fyzicky, no to jo, to se nepočítá. Ale duševně, hamba, tvůj. Musím vám sdělit velmi důležitou věc. Jste jediní slušní lidé na této lodi. Hemíší se to tady samými padouchy. Chtějí potopit tuhle loď a dostat se na Titaniku do Ameriky. A ten padouch Morgan s Esterházym se chtějí dokonce Titaniku zrušit. Mámo, já se bojím, pojď vystoupíme. Ale Giuseppe, stůj! Musíme proti nim bojovat. Proto jsem zde a vy mě musíte pomoci, jinak půjdete i s touto lodí ke dnu, slibujete? No. Paní Teno. Můžete s námi kdykoliv počítat. Ale ne ráno, Pepe dlouho spí. No. Tak dobrá, jděte teď do kajuty a buďte připraveni, až vám dám znamení. No, Pepe, neboj se, mám prvotřídní výcvik. Jsem ozbrojená. Pozor, paní Teno, pozor. Josefku, pojď, tady se bude střílet. Paní Teno, budeme čekat na znamení, ale kdybychom náhodou nepřišli, tak jsme nemohli. Tak jsme nemohli. No, neexistuje. Buď čestný boj, a nebo hanebná smrt. Či snad chcete, aby vás ti padouši zabili a vašeho syna znásilnili? No to pro boha ne! Ne! Ne. Paní Teno, Giuseppe je neskušený. Je mužem teprve půl roku, ale se mnou můžete počítat. Umím se prát. V mládí jsem byla mnohokrát znásilněna. A vím, co je boj, i když to nakonec prohrajete. Nic neprohrajeme. Poslouchejte mě. Mám zde skvělý úkryt. Váš syn se do něho může schovat a já se budu vydávat za něho. Ty mi dej svoje kalhoty, já ti dám sukni, ti padouši můžou kdykoliv přijít na palubu. Tak rychle, slíkat. No, vy ne. Mámo. Jo. Dobrý, a no. Paní Teno, představte, takhle jsem jednou viděl, jak si fotbalisti po zápase vyměňují dresy. Schválně, jestli byste měli... No nebojte, do toho se nějak narvete. Schválně, jestli byste mě chytila 10. No, mě možná jo. Mě jo. Ale máma, ta má ráno, viď? Teda jo. Ta má prdu. Heď, mámo, vingl a ani by se paní Tena neuprdla. Nechte těch blbostí. Ticho! Seřadit? Hody. Pozor! Vpravo, v bok. Vpravo, paní Vilmo, vpravo. Ty seš blbá, mámo. Pochodem, chod! Buď zdrav, Titi, tak jak bylo na Titaniku.
No a Giuseppe, ty nějaká divná člověk, ty nějak změnila, no. No, z Titanic nás všichni moc pozdravovat, tam moc veselo, tam všichni tančilo, pijou, jijou, blíjo. No a já už to mi ty vyblílé spodobí. Je, ukaž, co pak to máš? Ahoj, těti. Hele, já ti dám hádanku, jo. Je to syn mýho táty. Není to můj bratr a jsem to já. Kdo je to? Co to mělo znamenat? Kdo tady vybít dva Giuseppe? No a já čumět jako čínský bůh srandy, no. Mlč ty hňupe, nebo dostaneš kulku do panděra. Pro boha, kdo vybít? Jsem kdo jsem. A se mnou přišel na tuhle lodi zákon. A já věděla, že vy přijít z kanton, no teď malá ubohá Číňano v prdeli. Já vzdávám posraný čínský sanky. Neblázni, asijský bratře. Jsem tu kvůli důležitějším věcem. Jsem kapitánka mravnostní policie Tena Chobodidesová. Když mi budeš pomáhat, vymůžu ti snížení trestu. Kolik jsi dostal? Děkuji, já dostat trest smrtí. No vidíš, dostaneš do životí. To být moc skvělé, Sing moc skvělá kriminál, no tam já těčit, no. Pozor, přichází kapitán Morgan, no. Musíme zmizet, naše heslo zní Kung Pao. Kung Pao. Tak ukaž, šluťásku, co si dones. Jsem na tebe hrdý. Tohle dokáže opravdu jenom Maďar. Proboha, podívejte se, hrabě, co přines. Ten blbec přines sojovou omáčku. Já ho s tím žaknu do lepky. To nebýt obyčejná omáček, to být to originál cílevka, to být nejlepší omáček na světě. Hodíme ho přes palubu žralo kumblba. I s tím omáčkem. S tou omáčkem. No náhodou teď všichni na Titanic čudu milionáři nemůže jíst, žádná jídlo nechutnat bez sojovka, teď všichni umřít hlady. No, nemám pravdu, Zoltán Báči. Neříkej mi, Báči, ty zmetku. Ty nejsi hrdý hun. Ty nejsi Maďar, ty jsi ten... Blbeček žlutej. Je dobrota. No, jen se napij, debilku, aspoň budeš mít průjem. No, sojovka, ta být pro mě, pro vás já šlohla tohle. Dej to jsem kapitán. Dej to sem, jsem majitel. Dej to sem, jsme v maďarských výsostných vodách. Sem to dej. Sem to dej. Víte, holečkové, co to je? To je nejdůležitější součástka mamutí vodní pumpy. Takzvaná Sigma šajba. Byla vyvinuta speciálně pro Titanic. Je tak výkonná, že stačí vypumpovat vodu z lodi, i kdyby Titanic vůbec neměl dno. Poslední výkřik čerpací techniky. A přitom ti blbečkové na Titanicu vůbec netuší, že Titanic žádnou takovou pumpu nepotřebuje. Je totiž nepotopitelný. Až budete mít pořádnýho kapitána, nebudete potřebovat takovýhle blbosti. Totož buňklo. A ty si běž lehnout. Taky bych se šla lehnout. Ne, proboha, ne, já už ne, proboha, ne, No, prosím vás, jaký lehnout? Teď nesplnil úkol. Hybaj zpátky na Titanic. Klid, pane Chobodides, mírněte svůj řecký temperament, nejste u termopil. Titanic bude muset stejně zítra zbrzdit, až budou hledat sojovku. Její ztrátu objeví při obědě a do té doby máme čas. Nechám to na vás, kapitáne, ostatně. Veškerá zodpovědnost je stejně ve vašich rukou. Chlapci, jestli pak jsem vám už vyprávěl tu zajímavou příhodu, jak rakouská císařovna Marie Terezie klečela v Pešti, starém uherském městě, na kolenou před uherskými stavy a prosila je o pomoc při zachování trůnu, jak jsme jim Maďaři pomohli, vyprávěl. To jednou rakouská císařovna Marie Terezie klečela v Pešti, starém uherském městě,
na kolenou před uherskými stavy a prosila je o pomoc při zachování trůnu. K tomu k ní přistoupil můj předek Zoltán Pálfi Esterházy. Já jsem si vzpomněl, já mám dole dědeček můj. ten tak, telefon. K ní přistoupil k té Marii Terezii, tak se na ní podívá těma svýma maďarskýma očima a říká jí: Marie Terezie, ty si určitě taky myslíš, jako ty ostatní, že my Maďaři žereme malí děti. Proč pláčete, hrabě? Promiňte, Zuzanko, ta nespravedlnost mě vždycky dojme. Víte co, hrabě? Pojďte mi to vyprávět do kajuty. Lehneme se přitom do postýlky. A koňský To se mi koblišky. bude líp poslouchat. Ne, do naha, ne! Z filozofického hlediska je ženská nevěra jen přímým důsledkem mužské pohlavní nenasytnosti. Není-li pravda, paní? Dost, paní Vilmo. Dost, paní Teno. Tady je můj miláček. Já bych nerada, aby se zkazil a ztratil iluze o životě. Pepe! Hop! Hop! Tak Pepe, hop! Já! Paní Teno, chcete, já vám zaspívám legrační písničku, jo? No tak ale rychle. Tak jo, dobře, rychle, hned. Hles! Když jsem šel na půdu pro hrábě, ležel tam dědeček na bábě. No ticho! Musíme konečně začít jednat. Jo, ale střílet nebudeme. Pepe je unavený, viď, Pepe? No, to taky, no. Jo, budeme si radši dávat humorné hádanky, jo, mámo. Hele, schválně. Je to starý, nemá to vlasy a furt to hraje. Co je to? No, Pepe, na pana Jandu mi nesahej. Tak dost. Giuseppe, nyní nadešel okamžik, kdy můžeš dokázat, že jsi pravý muž. Prosím vás, paní Teno, vždyť jste vdaná a ještě ke všemu kapitánka mravnostní policie. Ale paní Vilmo, buďte klidná. Já mám na mysli něco úplně... Pozor! Něco... Něco úplně jiného, než obvykle. Půjde o zcela výjimečné poslání. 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 Tento čin, Giuseppe, bude zapsán zlatým písmem do učebnic lodní dopravy. Ano! Já chci, aby se o mě učili malí námořníci. A paní Teno, v čem by ten čin spočíval? Já doufám, že při něm můj synek nepřijde do žádného styku se ženami. Buďte klidná, paní Velmo.
Giuseppe se musí dostat na palubu Titaniku a co nejrychleji varovat kapitána před nebezpečím, které jim hrozí. Vyloučeno! A proč, mámo? Já chci být slavný. Musím zde vystoupit kategoricky jako matka, chránící si před špatnou společností. Vždyť víte, kdo se na Titaniku platví? Jsou to samé ženy bažící po radojkách a muži, kteří za své špinavé peníze žádají nehodné a jsou Rozpačí je blázen! Hoďte na něj šít! Co je? Co je? Co je? Co je? Co je? Nejste jako oni! Nejste jako oni! Dost dozvonit konec zábavy! To se paní Vilmo Holt nedá nic dělat. Pepe, les honem! Paní Teno. Paní Teno. Paní Teno. Paní Teno. Mohl bych zabít 2 mouchy jednou ranou? Můžeš. Jo? Že bych to vzal toaletním okýnkem. Jo, ale les už. Jo. Myslím beze stav. Co je? No tak se omluv, no. Já jo. No. Tak jo. Pardon. Entschuldigung, promiňte. Pardon, ne, seďte. Krucifix! Tohleto určování polohy lodi, to mě nikdy nešlo. Ještě, že mám ten svůj nepostradatelný sextant. Ahoj, kapitáne! Co děláš s tou zajímavou věcí? Ahoj, ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Ale tak... Mladý lodní vlčku? To je sextant. Na určování polohy lodi, hochu, víš? Víš, Josífečku, můžu ti tak říkat? Ale jo. Chtěl bych ti něco říct. Tak když já nevím, jak mám začít. Víš, Giuseppe, život na moři je tvrdý. Tvrdý, chlapče. Vyžaduje celé muže, neohrožené, které nic nerozdělí. Nic, ale opravdu nic. Ani ženy. A tenhle sextant, to je jediný sex, který na moři provozují, já se tak stydím. Kapitáne, jak jste neohrožený. To po vás ženy v přístavech musí přímo šílet. No, ženy sice po mně v přístavech šílí, ale jsou to takové, Ale já mám na mysli ženy počestné, mravné. Já prostě ženy nemám rád. Jsem zvyklý na pořádný chlapy. Nebo na jemné pěstěné hochy. Ne, nedělej to, já se neudržím. Pojď,
Ukáži ti svou sbírku morských škéblí. Zase nám znečišťujete naši lodičku, že se nestydíte, čuňáci, pojď. Můj milý deníčku, nezlob se, že se k tobě dostávám až dnes, ale znáš to. Je tu tolik zajímavých lidí, se kterými si mám stále co říct. Ale něco povím také tobě, ty můj oblíbený notýskový příteli. Plavba pokračuje velmi úspěšně. Posádka je též spokojená. Nic jí nechybí. A ptáš se mě, co cestující? Ani se neptej. Baví se, tančí a hrají společenské hry. Zajímá tě jaké? Třeba na fanty, vadí, nevadí, kanastu, člověče, nezlob se, flašku a naslepou bábu. Vůbec největší švandu jsme zažili se hrou, kterou nás naučili carští důstojníci, plavící se do Ameriky, nabídnout tamní vládě prodej nesmyslné zmrzlé aljašky. Ta hra, o které jsem se zmínil, se jmenuje Nikdo bodky nenašol, Lagrus je charašo. Sám jsem jí hrál a nebudeš mi to věřit, bodky jsem nenašol. A tak jsem získal veselou přezdívku Durak, které však nerozumím. Abys věděl, včera mě navštívil syn miliardáře. Byl potrhlý a malinko opilý. Byl také oblečen v ženské šaty. Tento rozkošný chlapec mě varoval před jakýmsi nebezpečím, které pro nás představuje loď na Livoboku s názvem Ledovec. Tento škuner se dostal do víru Titaniku a je námi tažen. Nemohu se jim zabývat. Měli pitomci dodržovat bezpečnou vzdálenost. Srdečně jsme se všemu potom zasmáli. Poslal jsem ho za jeho tatínkem, synka jednoho zazobanýho. K obědu jsme měli maso. Snědl jsem ho všechno a ještě jsem si přidal. PS. Včera ukradl nějaký lump sojovku z lodní kuchyně. Budu muset zpomalit a budeme jí všichni hledat. Tvůj kapitán Black and Decker. To je zvláštní, že mi kontakt s mužem připadá už stejně nudný jako se ženou. Já budu muset jít ve Státech k lékaři. Každá rýma, každé nachlazení mě vyvedou z míry. Bude nějaká zvláštní nemoc. AIDS si beru léky, jaké chci, nic nezabít. Mořský vlku, Co je? mám problém. Kejve se mi postele, neumím sama podložit nohu. Co já s tím? Pojď, Zuzance, zvednout nožičku, pojď. Nestoj na Budu mě! ti pomáhat ze všech sil. Ne. Sundáš si svetříček, čepičku. Ne! Pojď. Takhle to mám za sebou! Mámo! Maminko! Paní Teno! Mámo! Synáč, Giuseppe, tak co, jak jsi pořídil, mluvil jsi s kapitánem? No, mluvil a pořídil. No a co, pomohou nám, řekl jsi mi, jaké nebezpečí jim hrozí? No. No a co na to kapitán? Jo, no mu říkal, děkuju ti za zprávu, krásná masko. A vrať se ke svýmu tatínkovi na karneval. K jakému tatínkovi? No mu říkal, vrať se ty zíralý synku ke svýmu milionářskému tatínkovi a nechlastej tolik. Hajzle. To tedy nechápu. Tlustej. To tedy nechápu. Blbej. To tedy nechápu. Ožralej. To tedy nechápu. Demen. To tedy nechápu.
nechápu potom, co zavaroval před takovým nebezpečím. Co? Že to nechápu potom, co zavaroval před takovým nebezpečím. Že jo? No, já teda, jo, ale paní teda pak jsme dělali legraci, hele. Nedělej blbosti a zastrč tu ruku. Ale, paní teda, já si právě zastrčil, takhle to dopadlo. Máme dvě výhody. Dva velké trumfy. Za prvé jsme ozbrojeni a za druhé využijeme momentu překvapení. Jo, tak ruku na to, paní. Teď se běžte skovat do kajuty a až zavolám heslo tábor Hrnaně, tak se vyřídíte a budete okamžitě plnit mé rozkazy. Jasný, přísahám. To víte, Morgane, je tu chladno. To u nás v Řecku, tam je teploučko. Tam vanou takové vlahé větry. To vám jednou ze mě na Akropoli vylítla nudle, jak babí léto. I s pavoučkem. Kdo mi to řekl, Morgane? Že jste taky z teplých krajin? Rozjel jsem to na plný peck. To bude šupa. My už budeme v Americe. No Pepe, až tam budem, tak tam budem, ne? Už tam? Hele, mámo, já mám pro Amerikány takovou zdravici, víš? Hele, poslouchej. Hej, amíku, pojď mi píku, píchnu tě jedno pupíku. Pepe, z tebe bude textař pop music. No ale jenom český, no. Tábor Hrnaně! Už jdeme, paní Teno. Cože? Slyšel jsem dobře? Paní Teno? Ano, můj milý mužičku, jsem tvá zákonná choť. Cože? Ty jsi žena? No proto to byla taková nuda. Jdu se ho sprchovat. Ano, jsem tvá zákonná choť. Tena Chobodidesová, rozená Onasisová, s kterou si vstoupil v manželství v chrámu svatého Frola Alabra z Tesaloniky a slíbil řeckému knězi Stavrosovi Elefteriadu a 2 svědkům Mikisu Theodorakisovi a Gerulaitu Papadopoulosovi věrnost tomuto svazku. Kurevníku. Kocurkové, co pak to tu děláte? Drž hubu, ty potvoro. Jak to mluvíš s mojí snoubenkou? Mlč, nebo ti vystřelím mozek. Už mlčím. Paní Teno, neumíte spravit klimatizaci u postýlky? Zales ty huso, klimatizace ještě nebyla vymyšlená. Opustil si mě v nejtěžší chvíli. Ve chvíli, kdy mi umřel můj milovaný tatínek Onasis a odkázal mi celé své jmění.
Přes 500 milionů liber. Celou flotilu lodí. Ropná pole v Kuvajtu. Desítky hotelů na jaderském pobřeží. Rýžová pole v Kambodži. Pozemky mezi Iránem a Irákem. Abych na své starosti aspoň trošku zapomněla, dala jsem se k mravnostní policii. Je toho už na mě moc. Tenuško, no tak. Tohle všechno, že nám tatínek odkázal. Víte, to rád je miluji. Co to bylo? Zemětřesení. Hotovo. Dobrá práce. Zbalte si svoje věci a připravte se k přesunu na Titanic. Prohlašuji tuhle loď za posvátné maďarské území. Jménem Palatína Turza. Posvátné maďarské území jde ke dnu, Zoltán Báči. Jestli jste si toho ještě nevšiml. Cože, paní Vilmo? Maďarsko by brzo na dně? Snad ne. Nebuďte malicherný, hrabě. Ten svůj úkol s tou modrou šňůrou už jste splnil, ne? Tolikáčo. No. Prosím vás, ale jenom nejnutnější věci. Sojovka sextant. Paní Vilmo, víte, že vy jste velice pohledná žena? No. Nemáte náhodou nějaké maďarské předky? Nebo zadky? A víte, že jo? Moje prababička se za svobodna jmenovala Tumba Johanssonová. Jo, Finsko. Já jsem říkal Maďarsko. Nebuďte malicherný, hrabě. Máte pravdu, paní Vilmo, to sousedí, víte? Paní Vilmo, a teď jednu indiskrétní otázku. No. Ale ta bude na tělíčko. Ale musíte mi upřímně odpovědět. Paní Vilmo, máte ráda papriky? Já strašně. Paní Vilmo, víte, co já s nima dělám? Ne, co? Já si vyberu tu největší. To pálí! Proboha mi potápět a Číňan neumět plavat, no to nevadí mi. Číňani zvykla na katastrofa, Čína už potápět 5000 let. Říkal jsem jenom nejnutnější věci. Tebe žluťásku na Titanic nevezmu. A nevezmeš. Nevezmu. A nevezmeš. Nevezmu. Ale vezmeš. Já totiž. A to je moje zvláštnost, nejsem Číňan. Jsem najatý agent pojišťovny Lloyd. Pane Chobodides, Chobouši, pojď. Nedostaneme ani floka, jestli ho, to je agent od Lloyda. Žádný ti z vašeho pojišťovacího podvodu nebudou. Lumpové, ani cent. Lumpové. Hezky jste si to na mě vymysleli. Lumpové. Ale já vás odhalil. Já, agent pojišťovny Lloyd, Emanuel Kozelka, blíže nejmenované národnosti. A teď rychle na Titanic. Mají tam telegraf. Udat to nechci, ale hlásit to musím. Jen přes naše mrtvoly. Jak chcete. Karate je svinstvo. Na tohle si ještě malý. Teď je chudák pan Chobodides všem prosmích. Paroháč jeden. Tak kde byl? Ale na tohle má gebíry. S tebou si to ještě vyřídím, Zmetku, ale teď roztrhám tu ženskou na Maděru. Trhej, Azore, roztrhej na cocke. Bych rád věděl, po kom ten blbec je. Po svém otci. Toho vola bych taky rád poznal. Po tobě, Aristoteli Chobodidesi, alias Tondo Chobote ze Žižkova. A já jsem tvá zákonitá žena, Vilma Dobrovská Prodlena z Kampy. Teď tě poznávám. Bigamisto! Táto, tatínko,
Puso, dej mě puzínku. Já jsem tvá první žena. A já tvoje druhá žena. A já doufám, že budu tvoje třetí žena. Prosím vás, řekl jsem jenom nejnutnější věci. Pospěšte si, nemáme mnoho času. Táto, tatíku, maminky moje vlastní. Slyším dobře? Tondo! Emane. Tondo! No to je, man. Vždyť my jsme bratranci. Pamatuješ, jak jsme spolu hráli kuličky? Ještě mi ty roštáku svý dvě visíš. To už jsou skleněnky. Kdyby visely jen ty. To já přece nemůžu udat svoji vlastní rodinu. To přece nejde. Nebo jde? Tak to mám za sebou otce, syna, strejdu, kapitána Barona. Tak to já už tady nemám co pohledat. Přátelé, někdo k nám slejzá z Titaniku. Tak to já tady ještě chvilku zůstanu. Sestřička k domovu. Známě se vine. Hezčí je, krásnější než všechny jiné. Barone, vůbec mu není rozumět. Není to váš krajan. No dovolte, paní Vilmo, maďarština je přeci světový jazyk. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. To bude asi Čech podle té složité gramatiky. Bacha, ať nám tady něco nečmajsne. I kdybych ve světě, Bůh ví kam zašel, cestičku k domovu vždycky bych našel. Hele, hochu, hýbaj zpátky na Titanic, my se potápíme, my jdeme ke dnu, rozumíš? Titanic My jdeme ne, ke dnu, to Titanic ne. kaput, to kaput, finito, to meleš tady, to ende. nende. Kapitáne, nechte ho. Co? Vždyť má duši. Ano, aspoň si ji vyzkouší. Kapitán odchází z lodi poslední. Ale známe i výjimky, půjdu dneska první. Adie Glacier. Adie ledovče. Loď, která byla potopena Titanicem. To vejde do historie. Ahoj. Ahoj. Ahoj! Pane inženýre, no tak. Ale mně se zdá, že se Titanic nějak naklání. Ale, Giusepku, Titanic se nemůže naklánět. To je jen vír, který vytváří naše potápějící se kocápka. Maďarská výsadková skupina vpřed! To budou v Segedínu koukat, až tam přijedeme s touhle lodičkou. Za mnou, Maďarsko, vládní možím! Jdeme! Hurá! Můj milý deníčku, tak to vidíš. Má mohutná loď, můj skvělý Titanic se potápí. Zpropadená smůla. Zrovna já jsem musel najet na ledovec. Stejně je to divné v tomto pásmu. Nikdy zde ledovce nebyly. Venku je strašná mela. Lidi v zoufalství úplně šílí. Někteří, jak se tak koukám, zblbli, že lezou opačným směrem zpátky na palubu. K nám na Titanic. Opustím loď první, abych byl první taky u soudu. Je to osud. Nepotopitelná loď se potápí, svět je postaven na hlavu.
vezmu si teplé Jägerovo prádlo, moře je studené. Přátelé, co říct na závěr? Jistě mi dáte za pravdu, že my všichni, celá naše Česká a Slovenská federativní republika silně připomíná jízdu na Titaniku. Tak se ptám, co myslíte? Vyhrajeme?